že jdeme na to a jdeme zažít nějaký dobrodružství, protože dobrodružství, který není nebezpečný, tak není dobrodružství. Právě teď se snažíme najít nějaký vchod na střechu, aby jsme stihli východ slunce, protože právě teď je kolem 5. hodiny ráno, kolem 6. hodiny, už se bude za chvíli rozednívat. A my to tady vůbec neznáme, jsme tady poprvé, takže jdeme najít nějakou střechu. Musíte být potichu a dávat si pozor, abyste nikam nezahučeli, protože tady jsou takové jiné zemi. Začítám tak pod jednou a máte problém. Třeba se vždycky dívat, kam šlapete, protože jakékoliv šlapnutí na plech nebo vedle může být v této chvíli problém. Tady nějaký takový na té střeše. Ze začátku třeba hvězdu, že jo? Protože Spider-Man se to učí, takže žádný ještě těžký komba. No. To by si šel takhle podél a bylo by tam vidět právě to slunko, že by toho záběr takhle jako z boku. Můžeš. Jak to vypadá, tak ani Spider-Man není úplně nesmrtelný a hned při prvním nějakým větším skoku jsem tady narazil nějaký střep nebo na něco a rozříznul jsem si ruku, takže doufám, že to tady přežiju ve zdraví. A vy mi klidně dolů napište do komentáře, jestli si myslíte, že tady to je jediný fail za celý natáčení, anebo jestli těch crashů a nějakých problémů tady bude víc. A my jdeme natáčet dál, protože time is money a jdeme na to. To dáme třeba na 2-3 pokusy a uvidíme. A už bychom měli z té střechy vypadnout. Tak jsme tady strašně dlouho. A jsme tady strašně dlouho. Můžem? Tak pojď. Ready. Ready. Je to docela náročný, protože jsme sebou zapomněli vodu a jak říkám, všechno to tady je takový popraskaný, všude samý střepy, sklo. Ale my se nevzdáme, protože to pro vás chceme natočit, děláme to pro vás, takže nám to pořádně polajkujte, hoďte tam nějaký ten palec, ať to světýlko prostě ze zelená nebo ze žlutí, nebo co to dělá, jo? Hoďte tam nějaký hype, hoďte to tam, my se snažíme, tak se snažte trošku taky. OK. Já vyběhnu tam odsud. Jo. Tady je ta paučina. Dáme pro mě ten volorán nebo chceš ten běh? Klidně dáme ten volorán, ať to uzavřem. Můžeš začít. Mám jenom takhle běžet na druhou stranu. Jenom rovně běžet. Ne, tak já se nechci zabít, takže ne. Jdem dovnitř. Spider-Man potřebuje někdy odpočívat. Random hláška. Tam je hrozný vedro v tomhle obleku. Fakt to byste nečekali, ale je to úplně
úplně totální, totální vedro, fakt tady nebejt relaxu, tak tady fakt na férách chcípnu. A teď to neříkám proto, protože spolupracuju s relaxem, ale proto, protože mi tohle to fakt zachránilo život. Teď, kde stojíš, to už je moc daleko, pojď ještě blíž. Ještě kousek, dřepni si, jak budeš. A ještě kousíček pojď. A tady se rozhlídneš teprve. Nebo mám to říct sideflipem, bude to lepší? To by bylo asi umrtě lepší. Tak, já to udělám sideflipem. Vizuálně by to bylo daleko zábavnější. Okay. Dokázal bys to vzít, když bych takhle tady... Nebo flow, no, no to bude takový plazení. Právě se tady chystám na takovýho hodně příjemného konka přes tady ten rail. Rozeběh je z takový vyšikmený plošinky, kde je úplná tma. A není to tam úplně příjemný. Až přes to budu skákat, tak si musím dát hlavně pozor na to, aby mi tady nezavadily špičky. Protože to by byl hrozný průšvih. A zároveň si musím extrémně moc myslet na správné umístění rukou, protože zase, když by mi to tady podjelo, tak je to hrozný průšvih, protože tady dole je díra a tam na druhé straně jsou nějaký další hrampádi. Takže jdu si dát ještě jeden cvičnej a pak půjdeme na to. Tak jo, jsi ready? Jo, je to fakt nepříjemný, protože jak tady je špatný osvětlení, tak jsem skoro vůbec neviděl na ruce. Fakt scary. Tohle doma nedělejte, neskoušejte to, já jsem trénovaný profi. Jdeme dolů. Tudy? Jo. Jdeme dolů, tudy. Já už se tady začínám cítit jako doma, prostě normálně, víš co, jsem spacák za bydlece a takový velký bejvák. Hashtag na Sahira. Spidermanova ložnice. Dámy a pánové, tohleto je hnus, tak bych tady bydlet nechtěl, beru zpátky. Takovou super heroickou pózu. Možná trochu oklepat vaší úplně černou. Je tady úplně takový libovej gap, který by byl fakt parádní. Jenže to má dva problémy, jednak začalo pršet, jo, abychom to neměli jednoduchý, tak začalo pršet, takže to je celý mokrý. A ještě k tomu ten plech je taky takovej, že tomu úplně moc nevěřím a opatrníš se mi nechce. Pojď z druhé strany. Takhle je tam tvůj stín.
se to nějak nechce pustit. Už to mám v kůži. Do krve se mi to vrylo. Už jsem 100% Spider-Man. Peter Parker. Ok, dám ještě. ISO 6400. Takže tady vám představuji můj bejvák. Zrovna se tady věším prádlo. Jsme živí, zdraví, takže sice jsme špinaví, ale tohle to u počítače nezažijete. Takže jestli chcete zažít nějaký dobrodružství, tak vstaňte od těch kompů a jděte to rozbít do těch ulic. Rozbijte to tam.